Krásný den, Jenny. Já mám pro vás dneska výzvu. Zkuste každý ráno se pár vteřin zastavit a podívat se na oblohu. Že to, co tam objevíte, to může být naprostá nádhera a taky si všimněte, jak se každým dnem ta obloha mění. Já dneska zahlídla takovou oblohu, ale taky takovou oblohu. Ještě vám to přidám do fotky nakonec. Nádhera, nádhera a hned po ránu vám to může zvednout náladu. Tak ahoj. Krásný den, Jenny. Tak dneska máme zase úplně jinou oblohu. Když se takhle podíváte, takhle je doběla. Tady je došedivá, není to za tolik vidět, ale je i úplně jinak, tvarovaná, jinak jsou ty bochánky. Opravdu za to stojí tu oblohu sledovat a sledovat, jak se mění. A zároveň doporučuji k tomu ještě přidat 3 nádechy, kdy vnímáte, jak voní vzduch okolo. Protože třeba dneska je teplejší a vlhčí, protože tady kape okolo. A je zase příjemnější než včera. Včera byl mrazivý a lepivý. Takže doporučuji prostě každý ráno se na pár vteřin podívat na oblohu, prohlídnout si, jaký má barvy, jaká je struktura mraků a potom se 3krát dlouze a pomalu nadechnout a vnímat tu vůni okolo a jak se ten vzduch mění. Protože on je opravdu každý den jiný a je krásný to sledovat. A přitom vám to zabere jenom pár vteřin. Tak krásný den, ahoj.